Jste do prdele, jste mrdák. Toč tam to. Nemádo. Co je, Miša? Třeba mezi mě prsty. Já myslím, že ten svůj... Cepnu už pověsím na hřebík, jako to. To je pro mě. 100 metrů od auta. Se těším na ten sjezd. Bojte hlavy, neboj. No tak budou tady jiskry, bude hořet tady, pičo. Pojď dolů. Tady zapálím. No. Na všem je třeba hledat něco pozitivního. A jako hrozí nám větší nebezpečí úžehu než lavin. A řekni vám, kde dneska jsme a co jdem dělat. A... Oggi... Oggi sono in Italia, in Dolomiti... Siamo. Ah, siamo. Ah, oggi siamo in Dolomiti, in Italia. In Val di Toro e andiamo prova. Stiamo andando. Ah? Stiamo andando. Stiamo andando? Sì, sì, sì. Ah, di fare una eyeliner alla montagna bellissima, Campanile di Toro e Monte Castello. Troppo bello. Troppo sì. Bello. No, takže slyšeli jste, jsme tady ve Val di Toro v Dolomitech. Jdeme na zimní highlineový projekt, ačkoliv to tak nevypadá, ale že máme jen tak jako prosvek. Tak. Je zima, je únor. Když to vypadá tak na květem spíš. Ale věříme, že tam bude sníh a ty lyže nám k něčemu budou. Musíme věřit. Přesně, když něčemu nerozumím, tak věřím. Je fučky tam. Alenka na mě myslí. Voní a myslí. Bába sluší takovou. Ověšení jak vánoční stromečci. A tady to najednou má trochu zimní ráz. Tady udělám lavečku. Tady bude stůl. No. Tady bude bonfire. Uděláme, rozděláme jeden stán. Střihneme si, kdo má stán a kdo spí venku. Uděláme ohník, vykopeme nějaký polozáhrab z toho sněhu, co tu máme. A ještě předtím vyčurám srdíčko. Hele, a pak jako nesmíte vůbec plejtvat tím teplem z toho a dá si to mezi nohy, to je úplně. Na to se těším, co? To je v návodu. Jsi připravil lžičku. Musí... Zapalím Babylon. To říkám. Je pravda, že je to hezký. Ale tady úplně už to.
Je rovnou nahoru. A tady tady zase ten chodák, vole. No, vůbec ne chodák. Tam doleva, jo? Tohle jo, to je dobrý, jak si vidí. Taková praskla tam. Jako tady třeba vlezeš doprava, doleva. A nebo tam zleva to podle mě půjde. A to je jakový kout. Jako to bude jednoduchý. Uh-huh. Ale dělal bych to jako na kratší dílky. Co, dobrý? Ty brďo. Mrzlo horčky. Nevím, jestli toho dobře. Já se zním jak v ráje, ale úplně teďka. Po tamtom siflu dole, jako. Od toho hlavně natočenýho mít nebudem, no. Máme za sebou... asi víc než půlku už. No, já doufám, no. Jo, to už by mělo být dobrý. Ale poslední dvě dílky, podle mě. Tamhle Luky, už taky za chvilku bude summitovat. Jsme na sluníčku. Nádhera. Ježišmarja. Dobrý den, dál. Jo, díky, Luky. Jseš barec. Ty vole, to nevím. Já jsem hodně černý myšlenky celou cestu. Já vím, ale výsledek je výsledek. Jo. Tak jdu měřit, kluci. Co? Měřím. Jo, a stojíš. Jseš vejš, než... To je jedno, má to 112. Super. Krása. Super. Tamhle vzadu máme nevrtačka. A ještě tři týdne někam pošlem. To je čubina. Hej, jsem skončil už. Skončil? Ještě horší. Dobrá, měla jinak, kde jo, tady. Na Rechsteinu, tam jsi byl taky. Jak, tam to bylo? To bylo lepší. Takže tak, jeli jsme nad lanovkou.
spaní na chatě. Jo, to je pravda. Tam to bylo jako... Hlavně už byla naplá lajna, že jo? No tak když ty zítra sem vyjdem, tak zase bude naplá. Určitě nevím. Ty vole, piči, to je zase highlight na tohle. Jako z té druhé strany je to fakt jako monstrum úplný. Kráso, to nevím, nevidím to na onside úplně. Dobře. Nice. Zazvonil bych. Yes. Dobře. Zazvonil bych. Se to píše jak v desce. Ty vole, je to přemáhání. Ty vole, to je až moc intenzivní. Ruky, ruky, ruky. Pašák, pašák. Děkuji.
Dobře. Přejuky. Strašný, vole. To já se jdu přeoblíknout, ale tohle to začíná být, vole, vážný. More, už to zapadlo, spěcháme, není čas nás být. Nejdu. Ahoj. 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 Díky. Ahoj. Už je mi zima. My zíme už. Ježišmarja. Tak to je jako hodně vysoko. No, tak já se budu bát, ale... Žiček. My zíme už. Nějaký vzkaz. Jaký vzkaz budu svým generacím. Co to budu opakovat v této lénu? Směle do toho. Směle do toho a... Dlouhý nástup. Dlouhý nástup. No ne, v létě si dojedeš na refičko autem skoro. Kulo jsme, tyhle snadění, pak bude víc oběd. Ještě musíme... Jít s labem. No. Dlouhý labem. Hodně dlouhý. Tady jako budu muset přehodnotit tým, no. Ale u mě je na 100% souhlasím. Jako v průběhu dne to třikrát všichni vzdali. Breku bylo jako nad, jako na, až skoro nesnesitelný mist. V zimě to zkoušíte. V zimě, tohle se počítá jenom v zimě. Jo, přesně. Zazvoňte někdo na ten zvonec, prosím. Oh my god. I obviously haven't stuck to the rules. This is not gonna be